Historicky prvním vítězem Lighthouse se stává. Někdo mi chybí. Ladu. Výborně. Dejte lajnu. Čeho? Uvidíš. Lajna, dělej. A dáme si zatím dřepy, budeme dřepovat do té doby, dokud nepřijdou. A jdeme. Jedeme. Byla jsem trošku unavená, ale bylo to dobrý, protože jsme stali všichni. To během chvíle. To byl masakr. A jedeme, dokud nepřijdou. Pak jim poděkujte. Jedeme. Ty král. Já jsem si to všel, že jsem otázal, tak jsem už tam dával ruce na štěstí. Děkuji, jo? Jdeme špatně. A zase to bude vypadat, že jsem nějaká fňukna v televizi, že furt brečím, furt hraju, furt nevím co. Ale ty vole. No, takže tak. Dory, pojdu. Influenceři, každé pondělní ráno si říkáme výsledky diváckého hlasování. Ale dnes tomu bude jinak. Uděláme to napínavější. Co Jenisi? Já si myslím, že je to dobrý nápad. No, napíravý, co jen jsi. Kdo bude první asi, ty jo. Ale já jsem, jasný. Začínám jsem cítit nějaký háček. Taky, to bude nějaký průs***. Místo toho bych vám chtěla ukázat následující. Ježišmarja. Jo, to je ta krysa, myslím. Někdo nás tady pěkně pojebává. A práská tady věci do bulváru. Máme mezi sebou krysu. Tedy někoho, kdo vynáší informace. V posledních dvou týdnech byl souboj mezi dvěma účastníkama tak natěsno, že mohl překonat jednoho, co má vyhrát. Já mám úplně husí kůži z toho. To je jako, když byl Honza Superstar. To je ten stejný pocit úplně. Já si myslím, že ten port teďka slyší moje srdce. Každopádně, Jenisi, pojď ke mně. Já jsem se tě teďka před chvíličkou ptal na vztah s Tomem. Tomi, pojď ke mně. Bylo to opravdu těsný a hodně těsný, ale doufám, že tenhle ten váš vztah tímhletím vyhlášením nekončí. A jenom bych rád podotknul, že už jsem vyhrál já, protože mám Barču, takže já už jsem vítěz teď. Vyhráli jste všichni, ale historicky prvním vítězem Lighthouse se stává Jenny! Já jsem furt Jenis a furt Jenis budu. Sledujte mě, jsem tu pro vás. A jsem rád, že jste tady pro mě všichni. Děkuju moc, mějte se hezky. Co s tím uděláš? Chci ještě pozdravit moji mamku a babičku, který na to koukaj, takže zdravím. Dejte to tam a celou vlastně rodinu, co mě sledují a kamarády všechny. Posílají všichni hlasy a tak.